Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Líkun a vítám vás tu dalšího pokračování ze hry Permafrost. Než se do toho ale vrhneme, menší poděkování. Tímto bych chtěl extrémně poděkovat všem členům tohoto kanálu, kteří se rozhodli finančně podpořit moji tvorbu. Je to neskutečný, děkuju moc krát a je to brutální motivace k tomu natáčet nový a lepší content. Také bych chtěl poděkovat vám všem za vaše odběry, lajky a komentáře u minulých videí a zároveň bych vás chtěl poprosit o like a koment pod tímto videem, protože vaše odezva je pro mě neskutečně důležitá a pomůže to videu v YouTube algoritmu. A v neposlední řadě navštivte můj Discord, který najdete v popisku videa, kde jsem se za vaši podporu rozhodl vám každý týden darovat nějaké Steam klíče. Tohle bude všechno a užijte si video. Začínáme tam, kde jsme minule skončili. Zapadení tady někde v jeskyni. Doufaje, že najdeme cestu ven, protože jsme spadli jako slušně hluboko. Já koukám, že tady nějaká cesta ven je. Hustý. Jsem našel tu kejvku, tak asi půjdeme do toho bunkru. No, to byla taková zkratka zpátky dolů z hory. No, každopádně já tady do sebe hodím. Mi to hodilo low health, když jsem se teďka vyléčil do maxima. Vyléčili jsme se, na jezení jsme, ospalí nejsme. Takže teďka valíme pěkně do buňku. Tady. A já si myslím, že zároveň s tím bude i tady ten otazníček, jako ten bunkr, no, do kterého tady vlezem přes tu hlavní dějovou linku. Radio. I won't stop transmitting this message. I want everyone to hear what these slumber project fuckers did to me. I gave them all my money, brought my wife and kids, but it turned out they didn't have enough space for us all. They promised me I'd join my family later, but it was a lie. Now I'm all alone, so much for a piece of paradise. Wake them up now, or believe me, I'll find a way to do it myself. Jsem jedinej, kdo teď slyšel medvěda? Slyšíte to? Nejsem jedinej, že ne? Kdo tady slyší teďka vyvádět nějakýho méďu-béďu? Hele, s tím, kolik máme peněz? No, nevím, jestli chce sebou, chci všechno tady to tahat. Jako... jdem do buňku a... doufejme... No. Že tahle věc bude v pohodě, ty. Ježiš, já se tady propadám do vlastního teorza. Tohle si vezmu. Kam já jsem hodil tady tu veškerou munici, to se nabilo do toho. Tak to nemůžem staknout. Tohle si vezmu. Zbytek to nechám. Protože nemám místo. Jak ale slyším toho méďu, tak se mi to tady vůbec nelíbí. Oj. Nemůže za mnou dovnitř, ne? Pojď, ukaž se medvěde, dělej. Ty vole, kolik toho ten medvěd vydrží? To ani já nevydržím tolik, co on. Můžete mi říct, co ten medvěd vydržel?
kokos. Jakože Randall toho vydržel. Mám plný inventář, teda. Tak jsi tady měl zahodit nějaký věci. Tohle se dobře prodává. Tohle nevím, jestli se dobře prodává. Tak. Oh shit. Tohle mi nedělejte, nahoru do mrazu nejdem. To ani hovco. Co to po nás chce? Optional defeat the beer. Make it through the beer's lair. OK, my jsme ho zabít nemuseli. Sorry, kámo. To... Za to si můžeš sám. Všichni jste to viděli pěkně. Prosím, že za to si fakt mohl on sám. Facility will ensure your survival for generations to come. We are here to provide you with safety, comfort, and hope. Join us and secure a little piece of paradise for yourself and your loved ones. Slumber Project, the future is there. You just have to dream it. Chcete mi říct, že já teďka musím projít tady nahoru? Do toho mrazu? Make it through the bear's lair. Předpokládám, že jo? A až nahoru. Dobrý, tady nahoře se ta teplota trošku... Jsem chtěl říct uklidnila, ale ne, furt je to stejně na hovno. Tady se uklidnila. Traverse the bunker. To anyone in the bunker, we're under attack. Moon cultists are closing in. The city mall is our last line of defense. We'll be firing flares every day, as long as we have ammunition. Follow them. We can't hold them off much longer. A blizzard is approaching. The cultists will hide, but we'll attack again when it clears. Get to the city mall now. Hurry, or we'll all be dead. Nějaká munice, OK. Víc munice, give it to me. Já tady asi fakt jako budu zahazovat tyhle věci. Je to k ničemu, nevím, jestli mi k něčemu teďka budou nějaký prachy. Já si bouchačku nechám, kdyby náhodou. A tady ten set, ale jinak zatím všechno vyhodíme, no. Tohle si vezmu. To tady můžu nechat. To je ti, co tady stříleli. A co teď? Mít skrz ledovou zónu a vlíčnou bunkr. Ale já už jsem tady u toho bunkru, ne? Nebo to musím ještě tady někam projít. Tuhle zónu. Vyvedu, já nevím, kam mám jít. To mě ukazuje někam úplně doprava dolů. My jsme až tady nahoře. Dveře otevřít nejdou. Tyhle jsou zabarikádovaný. Go in flares direction. Já měl od někud vidět fléru. Nebudu mám vystřelit já.
Jako moje fléra letí vzduchem. Tam zamrzáme. A jako ono to není moc příjemný, my jsme jako minus 30 už tady, že jo? Tak, můžu si tady postavit aspoň stan. No build zone, no, to je dobrý, ty vole. To je dobrý, my jsme tu ve tmě. Go in the flare's direction. To mi ukazuje, že mám jít prostě jako zpátky dolů, ale... OK, tak to zkusíme prolítnout zpátky, no. Jo, jestli se tady někde rozbiju. Naše ziminka dostala slušný čoudy. Tak. Mám tady psíka. Aspoň něco mu můžeme zkusit nastrkat, jestli půjde něco staknout. Tohle půjde. Aha. Aha. Můžeme backnout, což znamená, že co se hlavního úkolu týče, tak tohle bylo vlastně všecko a my máme teďka jít jako za Robin, takže zajdeme za Robin. Ono to vypadá, že tohle je all, všechno, ale máme teďka ty dva úkoly vzajít za Robin, takže já doběhnu určitě k Robin a uvidíme, co tam nám, ta nám ještě jako řekne v rámci tohohle. Jako musím říct, že jediná věc, která mě na téhle hře nebo na tom demíčku mrzí, je, že tady nejsou ty lidi z toho Moon Shrineu, prostě to je ty vyznavači toho měsíce. Že jako jediný vlci, s čím si tu zaválčíte, že by po vás jako reálně šlo, tak jsou vlci a ten medvěd, který ho vlastně ještě ke všemu můžete jako skipnout, to fightění s ním je fakt čistě optional věc, jo, takže to je jediná taková věc, co mě jako tady na tom mrzí, že prostě se nedostanete k tomu, že byste se přestřelovali s těma kultistama, protože to by mě jako zajímalo, jak oni tady budou vytvoření. Každopádně hra vypadá zajímavě. Já doufám, že oni v tom budou pokračovat dál, protože jako mapu mají nachystanou slušně velkou. Takže tady to červené ohraničení vypadá, že je ohraničení toho demíčka. Řekl bych. A jako je to fakt jenom smutný, že tady nedali. Aspoň třeba z jednoho, ze dva někde prostě šoupnutý, abyste se s nima jako porvali a tak. To je škoda. A jinak jako se mi to moc líbí. Jo, teďka už to nedropuje, jo, zbytečně to nepadá. Nechápu teda, kdo v tom dokázal strávit jako 8 hodin a něco furt jako vytvářet a nacházet v té hře. A teďka mi to ukazuje, že ona by měla být tady, ta Robin. Což není. A nebyla náhodou Robin u nás nahoře v té věži? Ježiš, ta hra, tyve, vám to ukazuje výkřičník někam tady a ona tu není. Já si myslím, že Robin je ta slečna jako nahoře u nás, ne?
Jinak mají hezky našlápnuto, hra vypadá pěkně, ještě ji budou muset teda optimalizovat, protože hrajou na jako solidní herní mašině. Mám to na druhý nejvyšší grafický, vlastně druhou nejvyšší grafiku, která na tom jde, protože ta první to prostě laguje. Ta cinematik, která vypadá jako mnohem líp než tady tohleto, tak to laguje. Já vám to můžu pak ukázat, jak doběhnem k tomu, že jí to odevzdáme, když to půjde odevzdat. Jestli ne, tak vám to ukážu jako poslední věc tady, jak ta hra vypadá, když si to dáte do toho cinematic. Každopádně prostě graficky je to fakt krásný, jo. Ten měsíc rozjebili na té obloze, jo, ty zimní části, prostě ta mlha, ty hry s tím světlem, prostě vypadá to krásně, jo. Kam svítíte, hází to stíny, prostě některé ty stíny bugujou, což je prostě ta chyba toho dema, ale jestli to vyladěj, přidají ho v mnohem víc kontentu, než je tady v tom demíčku, tak ta hra bude úžasná. Tak věřím tomu, že to pro lidi, co milují survival hry, bude jako zase něco wow, zase něco novýho. No, protože přežívat tady proti zimě, to je... Doufám, že je to ta slečna tady. Je to tady, Robin. What's up? Report what happened Ethan people. So they didn't make it after all. Understood. It brings some closure, though not quite the kind we would have wanted. While looking around the tower, I found the key to Noah's locker. He was one of our crew members. We recently got word that his body is hanging near house camp. Those damn cultists. You can check if there's anything you might find useful. And thanks for the help. Okay, takže ona nám dala klíč. Jo, já tady umírám trošku hlady. A nemám zrovna u sebe nic na energii. OK, to je tady k týhle. OK, a co tam je? Celý set oblečení, který na sobě už máme. Takže nic novýho. Pak máme ten quest na to structure. Co je toto? Search for Ethan Missing Scout Nedven South. Já už mám tady tohle všechno prozkoumaný. To už vypadá, že už je jako lehce zabugovaný. No to jsou nějaký ty, jasný. What's up? A jinak s tebou ještě můžu pokecat? Ne. To jsem nechtěl. What's up? No já si myslím, že tohle bude pro naše, minimálně naše demíčko všechno. No mě to tady sice ukazuje ještě nějaký výkřičník tam, ale já si myslím, že to bylo, jak jsme tam byli, tady prostě v té kejvce. Missing scout. Protože máme najít nějakýho missing scouta, to už já dělat nebudu. Já si myslím, že 4 epizody bylo víc než dost. Já vám teďka jenom ukážu, jak to v settingách vypadá, když to celý hodíte na cinematic. Protože ta hra jako na ten cinematic vypadá brutálně dobře. Jestli se to teda propíše. Apply. Ona dostane takovej jiný nádech, takovej prostě tmavší. Mně to tak přišlo. Já nechápu, proč mi ale vůbec settingy jedou tak jako retardovaně. Že mi to apply dává tady dolů. Počkej. Když to dáme zpátky na Epic. Jo, tady nám něco zmizí a barvičky. OK. Když to dáme na Cinematic. Jo, nám to trošku dobarvilo stromy. Prostě na tom cinematiku to vypadá krásně, ale ta hra je najednou jako mnohem zasekanější. Musí ju to prostě odladit. Za mě tohle bude jako dobrý survival. V momentě, kdy vyjde, bude mít jako plnohodnotný content, nějakým způsobem prostě vyřešený líp příběh. Nebude to tak zadrbaný a tak podobně. Tak z té hry bude jako fakt dobrá velká hra. Každopádně lidičky, tohle epizodka je asi nejkratší ze všech 4, ale aspoň jsme to dojeli do toho relativního konce toho dema.
Já doufám, že se vám tohle líbilo, že se vám líbil kompletně celý tady ten průběh. Ta hra fakt vypadá jako dobře. Vím, že spousta lidí psalo, že třeba vypadá dobře, ale nic pro ně a tak podobně. Samozřejmě 100 lidí 100 chutí, ale já si myslím, že to bude hodně dobrý survival a že máme jednu z prvních teček na rok 2025, co se na tomhle kanálu ukáže jako možná i větší série, když to vyjde. Každopádně lidičky, doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, nezapomeňte hodit like, pokud chcete vidět další videa, které vychází na daily bázi, hoďte odběr, nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů, protože ta se vždycky hodí, popustí to mě i samotný video. Nezapomeňte se podívat dolů do popisku videa, kde najdete můj Discord, kde každý víkend rozdávám Steam klíče, nebo komunitní Discord AG týmu, kde najdete další malé tvůrce. No a mě nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se u další epizody. Čau, čau.